Dnes je to takové významné setkání při ještě významnější události, což je 40 let výročí od založení Vesny, což samozřejmě není přímo tento den, to výročí, ale je to v roce 81, tedy 40 let od založení a postavení dětské léčebny Vesna. Přivítali jsme tady významné hosty, jsem rád, že tady jsou, máme zástupce zdravotních pojišťoven, tady jsou tady zástupci kraje, jsou tady naši bývalí zaměstnanci, jsou tady bývalí pacienti, což je velice super. Pevně doufám, že tady budou i někteří budoucí zaměstnanci, protože jsou tady střední zdravotnické školy. A je to ta akce postavená tak, aby jsme si užili my, zaměstnanci, společně s našimi partnery a klienty. No, posvětili jsme tady pamětní desku, která bude skrývat časovou schránku, do které vložíme nějaké významné dokumenty ze současné doby, nějaký uvozovká zkaz budoucím generacím, uvidíme, až za 30-40 let zase někdo otevře. To bude hodnotit naši práci, s jakým pohledem to bude koukat. Jsme rádi, že to funguje, tak přes všechny možné peripetie a přes různá úskalí, tak že se zadařilo opravdu udržet ten provoz, ač se mění, že jo, třeba tým fyzioterapeutů, tak se snažíme opravdu, aby to zachovávalo, dá se říct, vrcholnou formu rehabilitační léčby. To si myslím, že je naprostý základ všeho. Tak ta rehabilitace se vyvíjí stejně tak, jak se vyvíjí celá medicína. Já pevně věřím, že lázeňská nebo léčebně rehabilitační péče bude mít pořád své místo v tom zdravotnickém procesu, protože je to nedílná součást celého zdravotnictví, doléčování pacientů. Většina, téměř 65% pacientů je zde s neurologickým onemocněním, jsou to dětské mozkové obrny. Tím, jak se vyvíjí tam primární péče, umíme zachraňovat novorozence v čím dál nižším věku. Výhled vidím optimisticky, že si myslím, i vzhledem k tomu, když se člověk ohlédne zpětně, co bylo překonáno, tak doufám, že překážky jsou od toho, aby byly překonávány. Takže to si myslím, že se děje a děje se to denně.